hráč, který to leze ze všech stran. Toč to, pane, čau. Tato příprava startovní čísla 8 SDA Slatiňany Liga okresu Chodí. Na přípravném platu SDA Božnov rovněž Liga. Přípravy SDA Slepotice a poslední dnešní ženský tým SDA Vysoní. Takže poslední ladění, poslední příprava ženy SDA Slatiňany startovní číslo 8. A jdeme na start. Pane starter, je to na vás. Ženy SDH Slatiňany. A bylo odstartováno. Babička Dášenka. Kus stroje. Jej, nebojíme se toho. Bravo splněno. Vlevo splněno rovněž. Pokus platný 43,80. Ženy SDA Slatiňany 43,80, pokus platný.